Bílo-červený Slavie. Bílo-červený Slavie. Slavia 10. února představila další dvě posily pro jarní sezónu. Petra Trapa z Plzně a Jamesa Dance z Brazílie. Oba podepsali čtyřletou smlouvu. Petr Trapp odehrál v lize 75 zápasů a vstřelil 4 branky a přichází na post defenzivního záložníka, tedy na místo, kde hrál Mikael Tavares, po kterém bude mít i dres s číslem 2. No, výběr jsem neměl, protože byla jenom 2-13, takže jsem se rozhodnul pro 2, když vím, že to nosí Mikael Tavares. Asi zřejmě mě budete všichni s ním srovnávat, ale říkám Mikael Tavares, byl Mikael Tavares a na svůj styl. Já si myslím, že jsem trošku odlišný fotbalista a právě tady to srovnávání zrovna bych moc nemusel, ale jak říkám, nabídka Slavie mě velmi potěšila. Budu se snažit makat na 100%, odvádět to nejvyšší výkony a doufám, že se nám podaří Slavii obhájit titul a podávat dobrý výkony a že potěšíme naše fanoušky každý domácí zápas jednou. James Dance přichází z Brazílie, kde hrál sérii A i B a jeho úkoly jsou také defenzivní. James plně trénuje i češtinu, ale vyslovit číslo svého dresu 33 ještě příliš nedokáže. V Těšíně můžete, pomožíte. 1, 2, 3, počítáme. 2, 3, 4, 6, 7, chaos. Oh. 33. Zda bude Petr Trapp pokračovat ve zdařilých plzeňských transferech typu Šmejkala, Wagnera, Petra Vlčka, bratří Došku nebo Pavla Fošta a James Dance půjde ve stopách Arauta, s ním se v Brazílii potkával v soutěžních zápasech, ukáže až jarní sezóna.